u dalšího videa a dneska to je po ránu. Jenom teď se to týká o toho mého nového intra, který jsem tam dával. Vím, že videa vychází hodně rychle, ale jdem k tomu. Kdyby někdo uměl teď počkat, já teď nevím, jak se to jmenuje. Já to stopnu, podívám se, jak se to jmenuje a dál vám řeknu. Takže jmenuje se to fotoeditor a editor se to jmenuje a já jsem takový debil. Já jsem fakt debil, tak čekejte ještě. Dobře, je to Magisto a fotoeditor. Kdyby někdo měl s tím magistrem, tak ať mi poradí do komentářů, nebo jestli má Skype nebo něco, protože by se mi to strašně hodilo. Dal bych tam to moje intro, je 3Dčkový, není to blbý, je ráno 11:44. No a to je asi všechno. Kdyby někdo měl s fotoeditorem anebo s tím. Já jsem malý debil prostě, já jsem debil. Prostě sám tím, no, tak to vím. Teda, tady pomůžete. Jo, já s vámi asi loučím, protože, nebo, ještě tam nevím to, jakože si to má uložit a s tím právě, že potřebuji pomoc. Kdyby jsem věděl, jak se to uložím, tak už budu mít tohle intro, ale teď bude to starý. Omlouvám se, že pořád měním intra, ale buď bude už jenom tohle, co jsem teď udělal, anebo tohle 3Dčkový, mně se víc líbí to 3Dčkový, to asi skoro všem, ale to je jedno. Kdyby někdo mě jakože uměl s tím, tak ať mi napíše do komentářů. Já se s vámi loučím a to ještě to intro vám pustím, až to ukončím. Takže já se s vámi loučím a ahoj!